Všechno nejlepší! Yeah. Všichni jste králové, mám vás rád. Teď já to dozvám. Kurva. Komu volá Kundeš? Kundeš? A otevřeme dort, ne? Co tam je? Co tam je? Ukáž! Ukáž! O, Ježíš malinovej! Dá se nějak rozdělat nějak šikovně? O, hodně dobrý, hodně dobrý. Ty to spadne. Yes. You're the crowd's name. Man zest, yeah. Řezný řezba. Ej, tam je plastový okraj možná. Děkuju moc, ty jsi hodný. Já si nedám díky. Dej si. No? Ne? A to děkuju. Já se vezmu vylučit. Ty jsi já teď už mám rád ten piško, co je dole. Je tak jo. Top. Tak, umej. Sejtí. Ano, postala. Jsem velký, já dospělý. Ano, hlavně zotmavě. A hurá, furtba! Hlavně zotmavě. Slavě, slavě. Sparta!